Martin Schulz, nejlepší hráč dnešního utkání za hosty. Martin, jak bys se zhodnotil dnešní utkání? Přetahovaná tady na téhle, úplně jiný povrch, než máme doma. Jaroměř dva nájezdy, jeden nedala, vyrovnaný zápas. Řekl bych, že i štěstí na naší straně. A vlastně týmovým výkonem jsme to pak urvali. Díky. Díky. Libor Pacík, trenér hostů. Libor, jak bys zhodnotil dnešní utkání? Dnešní utkání bylo strašně těžké. Po čtyřech prohrách jsme potřebovali, aby jsme se zvedli jakýmkoliv způsobem a byť to na hřišti nevypadalo tak, jak si to představujeme, důležité pro nás je to, že odjíždíme s dvěma body. Mrzí nás to, že jsme v podstatě dva góly ze tří soupeři naprosto darovali. Díky a gratuluju k prvním bodům. Děkujeme. Jan Hrobský, nejlepší hráč dnešního utkání za domácí. Honzo, jak by si zhodnotil dnešní utkání? To se hodnotí takhle krásně. To, já nevím, prostě měli jsme šanci hodně na ukončení zápasu, mohli jsme, nedali jsme nájezd. Třikrát minimálně prázdná brána, se pak to vyhrává, no. Soupeř prostě byl efektivnější, dali, co měli, to dali a vyhráli. Je to škoda, musíme se odrazit příští zápas, no. Díky, ať se to podaří příště. Díky. Roman Balcár, asistent trenéra domácích. Roman, jak by si zhodnotil dnešní utkání? Tak dneska jsme začali celkem dobře, solidně. Myslím si, že jsme v první třetině i soupeře drželi pěkně pod tlakem, pěkně jsme si rozehrávali balonky a myslím si, že za první třetinu to bylo super. V druhé třetině jsme se trošku oslabili těma vyloučeníma, které byly zas téměř zbytečný a myslím si, že jsme s tím ztratili takový ten drive do zápasu. A ve třetí třetině už soupeř teda nastoupil vyloženě v takovém stavu, že byl více defenzivní, my jsme hodně dobývali. Ztráceli jsme sem tam i jistotu na balónku, ale rozhodně teda nejsme spokojení s tím, jak zápas dopadl v základní hrací době, protože jsme tím získali pouze jeden bod. Věřili jsme si dneska na tři body a bohužel spousta neproměněných šancí nás stála aspoň další bod, který jsme mohli získat v prodloužení. Neboť jsme teda měli několik šancí do prázdné branky a taky jsme si nedokázali poradit s přesilovkou 4-3 a v podstatě takovou tečkou tomu byl ten gol, který jsme dostali na 4-3 a bohužel gratuluju soupeři k získaným bodům a zvedáme hlavu a jdeme do dalšího zápasu, čeká nás Havířov a doufám, že si o tam ty body přivezeme. Díky a se daří příště.